Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Už dlouho jsem přemýšlel o tom, že bych měl taky natočit video s tímto futuristickým letounem. Jde o Horten HO229B-3. Nutno podotknout, že tento letoun s výzbrojí nikdy neletěl. Byl to pouze a jenom prototyp, který sice byl dokončen, ale až v okamžiku, kdy dílny továrny Gotha byly obsazeny americkou armádou. Je potřeba tohle všechno říct, tento letoun opravdu létal, ale bez zbraňového systému. Mělo to ovšem tu chybičku, že se zřítil. Pojďme si teda něco říct krátkého o firmě bratří Hortenových. Bratři Hortenové byli zastánci bezocasích konstrukcí letounů, což se poprvé projevilo v sérii kluzáků. Jejichž počátky sahají do 31. roku 20. století. Patřili mezi ně Horten HO římská 1, Horten HO římská 2 a Horten HO římská 3. A v roku 1941 je následoval složitější Horten HO4, na rozdíl od později vyvinutého Horten 4B, který měl křídlo s laminárním profilem, měl kluzák šípové křídlo o velké štíhlosti. Horten 5 byl vybaven dvěma motory Hirsch HM60R o výkonu 60 kW, které poháněly tlačné vrtule. Tento letoun byl testován v průběhu roku 1943. Kluzák Horten 6 měl dokonce ještě štíhlejší křídlo než Horten 4, ale zjistilo se, že je nepoužitelný. Následoval tedy letoun Horten 7, poháněný dvěma motory Argus a S-10C o výkonu 179 kW. Avšak není známo, zda létal. Pod označením Horten 8 byl plánován komerční a vojenský dopravní letoun pro 60 cestujících. Stavba prototypu však nebyla do konce druhé světové války dokončena. Ještě ambicioznější byl stíhací letoun Horten 9, který měl být poháněn proudovými motory. Jehož prototyp Horten 9 V1 létal v roku 1944 jako kluzák. Druhý prototyp byl dokončen se dvěma proudovými motory, každý stahem 8,8 kN, ale selhání jednoho z těchto motorů během letu mělo za následek zničení letounu po velmi krátké době testování. Byla plánovaná výroba sériové verze. Prototypy byly vyráběny v továrně Gotha s označením GO229. To je ve své podstatě to, co máme nyní před sebou. První z nich byl dokončen, ale nezalétán, alespoň takhle to píší v mé chytré knížce, v okamžiku, kdy byly dílny továrny Gotha obsazeny americkou armádou. Byl plánován také jednomotorový proudový stíhací letoun s označením HO10, ale jeho prototyp nikdy nebyl dokončen. Tento futuristický letoun, mně osobně se to strašně líbí, jako jasně, všechno je to krásný, dokonce s battle ratingem 6-7, co víc si přát. Ovšem pozor, má to své úskalí, o tom si ovšem řekneme až v průběhu letu. Tak, máme zde první hru, Operace Berlín, a jsme v kabině HO229. Užijeme si start, protože ten teda stojí za to. Tak, a jsme ve vzduchu. Je nutný letoun chvíli podržet, až dosáhneme nějaké rychlosti, kolem těch 230, zatáhneme podvozek a necháme letoun rozeběhnout. Jdeme se podívat. Jdeme proti slunci. Tak. Horten má jednu velkou vadu na kráse. A to, že se mu velmi dobře lámou křídla. Ono, když se na ně podíváte ze zhora, tak ta plocha křídel je opravdu velká. A pokud poletíte opravdu hodně rychle, kolem 580 km v hodině,
a šáhnete na vejškovky nějakým hrubším způsobem, tak se vám opravdu velmi rychle stane, že se vám ty křídla zlomí. Proto vám doporučuji létat jako na rychlosti ano, ale hlídatý. Totiž jde o to, že jakmile začnete klesat, tak ta rychlost velice rychle, ale opravdu velice rychle stoupne. Úplně neskutečně rychle. Je to opravdu velmi rychle akcelerující letoun. Jinak musím se přiznat, že 2.30 ve mně nejdříve nevzbuzovaly žádnou velkou nějakou představivost o ničení, ovšem to je velký omyl. Zásoba střeliva, vidíte sami, 340 nábojů, což je opravdu dost, nezdá se to, ale je to velmi dostatečné. Věřte mi, že vám to bude stačit naprosto bohatě, klidně by to stačilo i na 5-6 sestřelů, protože jakmile se ty 30 trefějí, tak to kouše úplně neskutečným způsobem. Co je výhoda tohoto letounu? Dostup. Přátelé, dostup je tady u tohoto letounu úplně fantastický. Ta rychlost toho nastoupání je taktéž velmi dobrá. Musím se přiznat, že jsem s tímto letounem velice, velice spokojen. Ovšem, musíte si na něj zvyknout, opravdu zvyknout. Je to problém, protože jakmile z vrtuláku přejdete na tuhle tu potvoru, tak najednou zjistíte, že prostě je to všechno jinak. Jinak se to chová, jinak to lítá, má to prostě úplně jiné návyky. S tímto letounem, pokud si tam vrazíte protipozemní munici nakonec, tak velmi úspěšně se stanete tankobícem. To je velice, velice jednoduché. A TUčko, pozor na TUčko, má vepředu dva kanóny, ráže 20, na prdeli má další kanóny, čili to by mohl být potenciálně velmi, velmi smrtelný protivník. Dostal od Focke-Wulfa, těžce nařezáno. Vidíte, že rychlost už mám velice solidní. Zdá se, že chce jít po mně. Tomu pochopitelně nedovolíme, ani omylem. Tento let bych nazval cvičním. Doporučoval bych vám opravdu se s HOčkem nejdříve seznámit, protože ono to je dosti nebezpečné letadlo a svádí to k velkým kouskům, které jsou na hranici pevnosti tohoto letounu. Udávaná, když to řeknu, obratnost 35 vteřin, tomu prosím vás moc nevěřte, jo? Pokud budete mít slušnou rychlost kolem těch 500 km v hodině a najednou za to vezmete, tak se otočíte velice, velice rychle a budete překvapení, co všechno s tím dokážete otočit. Taktéž je to vybaveno brzdícími štípy, nebo chcete-li aerodynamickou brzdou, která je tady ze spoda se vysouvá, je to velice efektní. On vůbec, celý ten letoun je velmi efektní, musím se přiznat, a moc se mi s ním jako dobře lítá, musím se přiznat, je to fakt bezvadný. Tak, zkusíme na to TUčko takhle. To je hajzlík. Vidíte, že jsem ho trefil velmi nešťastně. A teď tou myší musím pomalu, protože už jsem tam měl opravdu velkou rychlost. Ovšem, jak říkám, tenhle ten letoun není vůbec špatný. Tak, šel dobře na čelo a já jsem si ho tam vyhmátl velice pěkně. Z 340 nábojů vidíte, že mám vystřelených opravdu jenom pár a to vám určitě napoví také o tom, co se vlastně, jak vlastně musíte střílet. S velkým předstihem je to pomalu střílející kanón. Takže ta spotřeba granátů není tak vysoká, ale taktéž ta rychlost střelby je dosti nízká. Na to je potřeba, přátelé, pamatovat. Tak počkáme si na další enemáky, a aby to šlo trošku rychleji. Tak, já jsem si tamhle objevil Birketa a ještě... No a Birket, ten je vyčuraný a šel radši pryč. Ježišmarja, vidíte, jak jsem blbý? Zatáhnul jsem, špatně jsem to udělal. Tak aspoň vidíte, jaká jsem kráva.
Tak, další TUčko. Tak teď už přátelé, nepřistanu a nikdy bych se zbláznil. hydraulika jak se nefunguje. No to se nedá nic dělat. Vidíte, že za chybu se platí. Je lepší to mít to tlačítko toho borvosku někde jinde, protože asi jsem to pasral. No to se nedá nic dělat. Tak, já myslím, že vytáhneme se nahoru. Birketovi uletíte za normálních okolností, ovšem ne, pokud máte takhle zřízený podvozek, jako právě já. Takže já to udělám tak, že si s ním otočím na čelo. A... A netrefím. Tak, pomalu smyší, opravdu pomalu, v plítku, žádný velký pohyby. Pokud to budete dělat takhle jako já, tak nemáte problém, už ho sundali, chudák malej. Tak potom opravdu není problém. Němci, musím se přiznat, přijde mi, že jsou tady maličko OP, nebo respektive OP ani ne, ale prostě jsou ve výhodě. Myslím si, že... by bylo potřeba dát více prostoru těm meteorům. Protože, jak známo, meteory lítaly. A to opravdu si myslím, že by bylo potřeba. Zkrátka dobře, meteor byl brán jako vlastně protivník ME-262 a pokud by válka chvíli pokračovala ještě dál, tak by to zřejmě dopadlo tak, že by lítaly pochopitelně možná i tyhle z ty Horteny, co já vím, je to možné, právě proti 262. Tak já, protože jsem hodně poničený, tak zkusím toho Tigerketa na čelo. Nedělejte to, prosím vás, protože to je víceméně vždycky smrt. Aha, tak vidíte, že když chci být sestřelen, nejsem sestřelen. Já to snad budu říkat každou chvíli, protože teď už mám teda 3 sestřely, jestli se nepletu. Ano, nepletu se. Střeliva máte pořád dostatečné množství. No, tak to já teda nechápu. Takže ještě jsou někde další enemáci. A vidíte, že já jsem neslízl ani jednu. To je neuvěřitelný. Ale to je jenom opravdu klika. To prosím vás nepřičítám svému nějakému leteckému umění. Teď opravdu to je štěstí. A jak se říká, štěstí padne i na blbce. Tak já se rychle podívám, jak to tady vypadá, kde oni by... oni zřejmě lítají tamhle, jak jsou ty naši, tak se ještě na to jukneme, jak se říká, jukneme se za kůlky, ne za kůlky, co si tomu vůbec myslíte, za kůlky, od plotu, jakoby, víte, Tempest, Thunderjet, tak viděli jste, že Tempest dokonce je možno, tak teď přijde naše chvíle, protože tento F-84 lítá velice rychle a ještě je tamhle meteor. Uhuhu. Tak znovu, chci být zničen, půjdu s ním na čelo, ale já myslím, že se mi to asi neutrhne. Jak říkám, meteor, myslím si, že by měl být snížen jeho BR-ko meteorovi, protože on má oproti německým letounům vysoké BR-ko a to si nemyslím, že je správné. Protože myslím tím Mark 3, nemyslím s tím Meteora, v žádném případě. A myslím si, že by to bylo jenom v pořádku. Tak a nakonec Koenig ho sundal, toho našeho Tempesta, který si tamhle půjčil Thunderjeta, kterému očividně zřejmě něco utíká z motoru. Já kdybych neměl ten podvozek vytáhnutý, tak byste viděli, jakou ohromnou rychlost tento letoun je schopen dosáhnout. Ovšem, pokud Thunderjet nebude kokot, a zřejmě není, tak já teďko nemůžu manévrovat. V této rychlosti opravdu ne. Opravdu musíte velmi, velmi citlivě, protože to by dopadlo velmi dobře. Aha, tak už je mrtvolák. Velmi citlivě s tou myší, protože jinak by se vám fakt ty křídla utrhla. A je to potom neštěstí. Obzvlášť, když to máte, jak se říká, v holině, neboli v základu, tak je to hodně, hodně náchylné na to trhání. Později ano, později už je to trošičku lepší,
a ty křídla se tolik nervou, ale přesto přeze všechno bych vám doporučoval velmi opatrně. Tak já jsem si řekl, že ještě v této hře zkusím vám pro pobavení, zkusím přistát i bez toho podvozku, abych se sám taky podíval na to, jak to vlastně s tímhletím letounem při přistávání je, pokud nemám podvozek. Nikdy jsem to pravda neskoušel, tak vy teďkom budete, když to řeknu, svědky historicky prvního pokusu, mého pokusu o přistání s tímto futuristickým letounem bez podvozku. Určitě to bude chtít na co nejnižší rychlost. Kterou si pomůžeme stáhnout kanónama. Ku podivu jsem přistál. Krásně, neskutečný, paráda. No vidíte, tak je to super. Tak, vychutnáme si ještě jednou start, tentokrát ne z kabiny, ale z pohledu třetí osoby, nebo druhé osoby. Když potáhne, nemusíte ho vůbec tahat, on prostě vzlítne sám, tento letoun. To je velice, velice, velice pohodové. Takže zatáhneme podvozek, doufám, že už teďkon už to bude OK. A zkusím se podívat, kde je teda ten poslední darebník. Myslím si, podle mého názoru, pro mě, alespoň dost povedená hra, mám tam teda tři sestřely, pravda, byly už načnutý, čili nebylo to nic světoborného a ve své podstatě žádná pořádná akce tam nebyla, ale jak říkám, tento let měl být pouze seznamovací a uvidím, jak to bude dál. Já se jdu asi podívat na nějaké pozemáky, protože potřebujeme jich 9 zlikvidovat a nevím, kde on může být, on bude podle mě někde hodně vysoko. Já tohle zdržování, abych se přiznal, nemám moc rád. Dělaj to jenom takový ty zoufalci, kteří si myslí, že zkrátka dobře nějakým způsobem přispějí k té hře. Není to pravda. Já osobně to taky nedělám a silně bych vám doporučoval, abyste se toho vyvarovali. Uvidíme, jestli se mě nějak zadaří ho najít. Doufám, že ano. Tak nakonec se stalo to, co jsem si myslel. Ten poslední byl Liberator a Sprax prostě havaroval. Z jednoduchého důvodu. Naprosto z jednoduchého důvodu. Podíváme se na to po bitvě. Tak pojďme se podívat na toho posledního. To byl tento člověk. Tak karta hráče vám napoví, že sice to byl kapitán, úroveň 34, ovšem pozor. Vidíte sami, že počet nasazení prostě nic moc. Je to člověk, který zkrátka dobře jenom uzurpuje. Zkrátka dobře. Tyhle ty lidi já je nemám rád, bohužel. Jo, vidíte sami, že on není stíhačem nějak zvlášť dobrým, ale ve své podstatě jenom létá bombardéry a farmí si nějakým způsobem svoje ego. Hrozný, hrozný, hrozný. Dáme si další hru, aby jsme se nějak zpružili. Bohužel opět stejná mapa. Takže se přepneme pěkně do kokpitu, protože počasí nám přeje. Kokpit se dá zavírat i u tohoto letounu. Šup. Klik a je to tam. Tak, posadíme to na přední kolo. A jenom malinko, ono není potřeba opravdu s tím mnoho hýbat. Tento letoun je fakt hodnej a doporučoval bych ho jako první tryskový letoun vám všem. Výhled dozadu, já myslím, že je dost slušný. Musím se přiznat, že Gadžin, ač teďkom poslední dobou Gadžin moc nemusím, protože kurvěj s odpuštěním, co se dá, tak za ty kabiny prostě u mě mají strašlivý plus, opravdu úplně maximální plus. Je to úplně fantasticky udělané. Tak tady jsem zaznamenal
Takže tady někde letí Liberator, Liberator, my si na něj počkáme, já myslím, že tamhle ta tečka, to je přesně on, počkáme si a uvidíme. Tak Liberator je tady a já co jsem koukal, tak tamhle ten kluk, ten architekt, tak už má dva sestřely, pazdrhat jeden šeredný, se svým aradem, je to prostě neskutečný, je to už vyzbrojený těma dvouma kanónama a ráže 20, které míří dopředu. A každý neopatrný letec si akorát říká o průser vždycky. Tak já se zkusím dotáhnout nahoru na toho Liberatora a pěkně ho zkusit pokropit. Doufám, že se mi zadaří. No, se mi zadařilo akorát tak půlový s octem a myslím si, že on nakonec rozpárá i mě. Ne, nakonec jsme ho rozstříkali, jak se říká, na sračku, s odpuštěním. Tenhle ten letoun, musím se přiznat, že on podle mého názoru by byl i konstruován jako právě záchytný stíhač těchto potvor. Tak tam máme Spitfire, za náma si to sype MiG-9, to už je samozřejmě stíhač proudový za sovětský strom. A tak už není. Největší chyba Rusů a všech spojenců je, že se snaží na čelovku s německými letouny. Já se právě obávám, že v tom tkví právě ta nemohoucnost a s odpuštěním i hloupost těch hráčů na prostě strojích za spojence. Nemůžu si pomoct. Tak právě tamhle uvidíte konec, myslím si, jednoho Birketa, který se tam pustil dost hloupě, musím se přiznat, do souboje hned z několika letci na německých letounech a sešel až k zemi, což prostě nevím prostě no. Nevím, jestli ho to nutilo jít k zemi, ale ho, no, vidíte, a je po něm. Je to bohužel bolest, myslím si, hodně těch letců, kteří právě létají na těchto letounech. Nevím, proč to dělají. Zkrátka dobře, takhle to je. Tak tamhle přede mnou jsou nějaký enemáci. Počkáme si. Tak já se přiznám, že jsem se vyděsil na tento pohled. Podívejte se, jo. Tři zbyly a náš tým prostě je ne beze ztrát, ale je na tom velmi, velmi, velmi dobře. Ten MiG-9, ten dlouho nevydrží. Se obávám. Stejně tak, jako tamhle ten meteor. To zkuhát. Mám tam 700 a něco, takže toho využiju na nabrání hodně vysoké výšky, hodně velké výšky a následně pro rychlý přemet. A znovu naberete krásně výšky. Už je to hotový. Teď nevím přesně, kde jsou... Aha, no tak jsem si moc nevystřelil. S tímhletím letounem zkrátka dobře, buď se pustíte do hroznýho víru a nějakým způsobem přežijete a budete mít štěstí na sestřely, anebo zkrátka dobře se budete snažit létat bezpečně, jako jsem to zřejmě teď udělal já, což nebylo úplně ideální, ale potom v tom případě nebudete mít žádné sestřely, stejně jako se to stalo mně teďkon. Uvidíme ve třetí hře, asi do toho půjdu prsama. Tak aby toho nebylo málo, tak po třetí v řadě za sebou mám znovu Berlín, jak jinak. No, je to bohužel tak, je. A zaklapneme provozek. Ono, na jednu stranu zase proti komu a na jakých mapách by ty Němci vlastně měli lítat, že jo. Takže to je trošičku potom jasný.
Nicméně nic to nemění na tom, že s tímto strojem je to výborný, je to bezvadný, je to krásný, moc dobře se mě s ním lítá. Opravdu, jak už jsem zmínil, všem vám ho doporučuji a doporučoval bych ho jako opravdu první proudový letoun v této hře. Futurismus. Tak jsou tady B29, takže já abych to zkrátil, tak samozřejmě vás nenechám dlouho čekat, protože to bylo velmi, velmi dlouhé. Tak se pojďte podívat na jednoho odvážlice s B29, podívejte se na něj, jo. Prostě myslíš si, že je nesmrtelný, no, tak to mu strašně rychle vysvětlej právě 262. Pak všichni budou vykřikovat, že 262 je OP. Přátelé, 262 není OP, 262 je pěkná srágora ve své podstatě a sloužila víceméně jenom k tomu, aby se střelovala právě ty letouny od firmy Boeing. To zkrátka dobře, není možný si představovat, že se s B29 klíďo budete tam někde producírovat a nic se nestane. Aj. A teď nevím, jestli štěstě na tomu chtěla, anebo smůla, ale tamhle je můj dobrý kamarád, nebo dobrý kamarád, kolega z klanu, Fidel, on lítá s poníkama, to je kamarádský klan náš s přátelem, tímto je zdravím, bohužel, omlouvám se, že jsem natočil jeho smrt. On by tady měl mít někde kámoše ještě. Jo, prdele, ty padaj, to je v hajzlu. Nechápu tohle prostě, proč oni jdou na čelovku všichni. Zkrátka dobře, takhle to je. Tak evidentně budu muset lítat nízko, abych ještě něco někde chytil do háje modravýho. Tak, Shooting Star a Skyrider, oh my god, tak se Skyriderem já bych teda rozhodně nelítal. Nejsem sebevrah. Tamhle ještě Beer Cat, což by mohlo být potenciálně velmi nebezpečné letadlo, pokud vás chytne na malé rychlosti někde dole. Takže jako na to si dávejte velký pozor. Pony už byl sestřelen do háje ne, nebyl sestřelen, on sestřelil. Poník, má meteora, superpy, kobélo. Shooting Star se snaží ulítnout. Bírke v tom ulítnu. Shooting Star ovšem, co bude volit? Otočku přes hlavu. Ano. On ji sice koupil, ale málo. Já nemůžu manévrovat jako on, na to rychle zapomeňte. To bych si zlomil kšitýlka, to by se mi vůbec nelíbilo. A už je za zadkem, už je mi za zadkem. No a takhle to dopadne. Vidíte, že bohužel takhle dopadnete, přátelé, ale zase to letí krásně i jako takovejhle krásnej tady skoro. Ach jo, tak možná jsem tam udělal chybu, nebo se určitě jsem tam udělal chybu. Když bych to potlačil dolů, tak si myslím, že bych mu dokázal uletět. Na druhou stranu, tyhle ty magoři, ty nejsou schopný ho trefit, jo, takže to přičítám tu chybu i trošičku jim. Nicméně, jako videjko stačí a viděli se tam všechno, silnou i slabou stránku a to si myslím, že byl ten správný účel. Takže já osobně se domnívám, že Horten, výborná věc, nebojte se ho, vůbec nemáte proč. Akorát musíte hlídat to, co jsem já neuhlídal, a to byla právě ta rychlost při těch vysokých manévrech. Takže sejdeme se ještě jednou pěkně v hangáru. Tak, ještě jsem vyfasoval trestík za to, že jsem rychle odešel ze hry, když jsem byl sestřelen, to vůbec nechápu, ale dejme tomu dobře. Takže Horten, už jsem to zmínil, zopakuju to ještě jednou, je to výborný letadlo, ovšem s jednou jedinou vadou, kterou jste viděli v té právě poslední hře, dávejte si pozor na lámání křídel při rychlostech asi kolem těch 586 km/h. Jakmile hrabnete do výškovky, může se stát, že vám prdnou obě křídla, přesně tak, jako se to stalo mně.
Takže tím bych tohleto ukončil. Já myslím, že to nebylo vůbec špatný. První hra byla takzvaně seznamovací a očividně taky z nich nejlepší. Uvidíme, co bude dál. Doufám, že úkol jsem splnil, protože zkrátka dobře je potřeba taktéž točit i tahle letadla na vyšším ranku. Mějte se hezky, díky za zhlédnutí a zatím ahoj.